Čauky mňauky na zdar lidi, vítám vás opět u Resident Evil 2. A minule jsme se sice zase opět s životem Bůh ví kde, ježiši, co to tam je? Jo, protože je tam příliš velká tma, že tam nemůžu nic vidět. Jenom, že já jsem tam moc dobře něco viděla, takže jako moc dobře. Ježiš, to zas bude něco. Tak nožník by se možná hodil zabodnout někomu do hlavy. Ale to nejsem až si na to moc šikovná, takže lepší to bude vzít shotgunem. Ježišmarja, tam za těma dveřma bude, já nevím, už víc co, nějaká taková ta příšera, co na nás skočí ze stropu, že jo? Ale, tyjo, zase tady se člověk lekne prostě jenom když černá obrazovka, dlouho nic. No jako ne, že by to bylo nějak extra. Jo, to je přesně to místo, ze kterého jsem dělala to video. Tady to na nás každou chvíli vyskočí. To je ne jako video, ale ze kterého jsem prostě použila z tuto místa část do té znělky. A díky, aspoň náboje 106. To je úplně číslo skvělý. No tady. Já to poznávám. No zamčeno. Nikam jinam taky nemůžu, je to v té dírce jak uvízlý. No jasně, už tady máme hezky to video, už se to děje. Už to tady na nás leze, říkám, jestli to už všichni znáte. Moc dobře z hlavní znělky. Už si ji několikrát viděli, takže už víte, co bude následovat. A teď dopadne to tak stejně dobře jako v té znělce. To už jsme dál neviděli, ale následně to vidíme. Je to vlastně stačí nejspíš jenom párkrát trefit. No fakt párkrát, jenom dvakrát, no tak jako, hele, já si myslím, že ta Umbrella má navíc. My jsme tady na půl mrtví, oni si to tady na nás jako vytáhnou, jakože si myslí, že machírci tady jako to, jako, že nás neškodně, se čo jenom dvakrát do toho napálit. Já jsem čekal ještě, že budu muset pálit po třetí a ono nic. Ještě tady bude zase, to budou celý zástupy. Já vím, že v nějakém momentu, sice nevím vůbec kdy, jenom jsem koukala na nějaký video, že je to nějaký nejděsivější moment, a že prostě otevřete dveře asi jako jich pět se na vás vyvalí. To já pak nevím v jakém momentu, když je to vůbec má být, jestli je to teď, nebo až díl to právě, vůbec netuším, na tom je ta nejistota asi nejhorší. Že vy nevíte kdy, co za těma dveřma bude. Jak jsem jenom říkala, pamatuju si to přesně, že to bylo při Resident Evil 7, že já se bojím právě nejvíc dveřm. Protože, jak jsem říkala, nevím, co mě za těma dveřma může čekat a co tam na mě může číhat. Bla, bla, bla. Jo, Irons, no, ten tady bude nejspíš někde schovaný. To bude nějaká vyučovací místnost tohle z toho. Operační místnost. Ty jo, tak jsem si na to stoupla teďko. Ty jsem říkala jo, ale on tady bude právě řečnit. Před duchama. Tak zdravíčko, jako na policejní akademii, jo? To mi něco tak připomíná. Ale já jsem teďko se pokoušela udělat toho černocha, co dělal ty zvuky, tak to teďko moc nevyšlo. Teďko to bylo spíš jako s těma myšma. Houk, prej radí, vejš. Já vím, že nejspíš možná většina z vás mladých ani neví, o čem mluvím. Že mluvím o motě USA, komedii z 80. Hele, diamant. Tak přece, že se tam ten diamant dává. Já teďko jsem z té knihy úplně zblbnutá, já vím, že v knize to bylo až v Nemesis, že tam prostě hledali ty diamanty. A teďko jsem sebrala diamant, tak možná je to tak, že je to přesně v obráceně. V knize je to ve třetím dílu, teda v Nemesis, i když je to už asi takový pátý knižní, říkám, počkat. Teď se do toho motám, musím se nějak rozmotat. Prostě si myslím, že je to asi v obráceně, že ve hře dáváte diamant v druhém díle, a v knize je to až Nemesis a v druhém právě asi ne, protože jako co si pamatuju, tam po nějakém diamantu nebylo ani slovo. To bylo až v Nemesis. No tak říkám, to mě právě mate, kniha, hra, prostě říkám. Člověk jak už si pamatuje v obojí a všechno možná to má dohromady, tak už pak neví, kde co bylo.
Ještě bych se mohla začít spát, Lucie, a pak počkat. Ježišmarja, to je Leska Bída Kurtizán. Jo, čtu tu teďko sá dobrovolně, protože prostě jen tak si udělá dobrý dojem, když je to distanční výuka. Teď bych asi podle mý teorie, cože to máme zase jenom jednu. To máme zase jenom jednu pásku. No to je zase hezký. To zase uložíme jednou a pak jako zase budu muset do toho místa dohrávat jak blbec. Snad přece během tuté části se narazíme na nějakou tu pásku. Protože jako jestli na ní nenarazím, tak já teda dřív jako končit nehodlám. A si to budu muset nastřelávat a jo to víš, budu to nastřelávat a bude to trvat dvě hodiny, protože pořád nebudu nalézat to pásku a nebudu chtít tam lézt jako blbec. Jo, tak to, jo, dvě hodiny, ale kdyby to byly dvě hodiny, to už by tím pádem vyšlo na celý zbytek hry. Tak tady je to třeba taky takový fórový. To nás nezachrání. To nás může vyskočit. Tyho samý chodby, samý dveře. A nikam to nevede, teda že to pořád spíš někam vede, že jde nějaká slepá ulice. Ježišmarja! Ježišmarja! Odběhnout. Tak jdi blíž, no pojď, pojď. Pojď si pro dáreček. Jak tam furt belhám. A nechcípám, takže to je dobrý. Ježiš, teď si textury byly teda fakt pitomý, jak mi to tam úplně přelizalo. Uch, ech. To je takový mě rejpá v boku. Prej, sakra, jak se jmenoval ten v Simpsonech. Ten z toho Německa. Ne, prej, běž a pak, pak ho rejplo v boku. Takže to si pamatuju, jak mě pořád píchal v boku při tom běhání, ale nehorázně. Aha. Schody. Zase hrdině, hrdině. A co? Co s diamantem? Co jsem ani nějak nestihla? Nestačilo jenom, že je tam zamčeno a pak jo, zamčeno, tak k tomu nemusím dál nic řešit. Pěkně kytičky, pojďte ke mně, tady to pěkně sázíme úplně, to ne, sázíme. Zasazení to už bylo, ale spíš sklízíme, no. To je to správné slovo. A další save room, tak doufám, že tam taky se u toho stroje budou válet ty. A zase speciální klíč. A tam budou bez tak jenom ty hadry, takže si udělám jenom malou moji přehlídku a pak to zase stejně vrátím zpátky. A už jsem zahlídla na tom stole nějakou tu ingusovou pásku. Teda aspoň doufám. Zase, on člověk kolikrát, jo, v těch texturách neví, ale teď to právě zrovna teďko sbírám. A než jsem to dořekla, už jsem to zmáčkla. No, dva, super. Ohoho. To, co to bylo, asi žalbo nějaký, takový ty zvuky, co vydávají zářivky v těch hrách někdy. Takže to tady pořád kombinuje, jak u blbých prostě. Uleva. Co to bylo? Jo, ježišmarja, to jsem si vzpomněla na Laru, jak prostě... Když jste ji doplnili, že to bylo prostě úplně... A pak zase, ještě já vím, že už jsem to jednou říkala, a někdo z vás se to možná neslyšel, a stejně je to pořád dobrý vtip, že jsem k tomu nějak sklouzla, jak jsem taková, řekla taková ta úleva sláva, protože už jsem na zelený. Tak to si člověk musel vždycky říkat, když takový to takový uspokojení. Jo, co ta ženská přitom asi musela dělat, když zrovna ten zvuk dělali a pak, no, to je dobrý, nebudeme to řešit. Zase druhá strana, ještě ne, to bude ta minihra s těma sochama. No teda minihra, hádanka. Já pořád říkám minihra, jak už mám prostě ne, ty z těch hledaček. Jasně, tam je ten diamant.
Vím, že se blížírka si. Vem si, seber mě. Nemůžu, musela bych se nějak dostat nahoru. A žebřík nemáme. Jo, žebřík. Kdeže žebřík? Mám by to se to nějak přešoupat. Jedu ke zděsky. Chtěl říkám, to bude zase jako s těma obrazem a budu si tak 100% jistá. Pak najednou se po nás budou vránit. Nebo něco jiného, něco horšího. Jenom tak jako, že teďko uvažuju. Nemělo by to nějak sjet ta ruka, nebo jako prostě nějak se zaklínklat, aby ten diamant vypadl, nebo bude asi nějak zaklíněný. Proč říkám diamant? Diamanty jsou bílý, to je jasný rubín. No, teď jsem říkala přesně tohle z toho, nějak vypadnout. Takže máme už druhý rubín. Teď zase nevím, potřebujeme dva nebo tři. Teď jsem mám řekla jenom tři. To jsem chtěla říct nejdřív tři a pak jenom dvě, no. Hele, co tady stojím? Hele, viděl jsem policajt, no háje, tak to po mně střílíš. To měl být jako zombický přízvuk, ale spíš to znělo nějak rusky. Co tady pořád heká? On se zmotoruje. Já tady koukám na ten kejbl, jako by jo, mají znovu asi kejblem, no, to by taky šlo. A jak co mám? No, takhle on ještě nějaký jako jo a máš to. Tak já se nevím, jestli to můžu říct, ale mě za to slovo nějak tak ten YouTube nevypípal, nebo já nevím co prostě. A jak takhle kejpnu, tak mi to nějak něco zase opět připomnělo. To byla zase jenom všechna výměna manžek. Ano, evidentně jsem jedna z těch ženských, co koukají na výměnu manžek, aby se tak povolila zjistit, jaký šílen familie to v tom Česku vůbec existují. A oni to tak vypípli tak pitomně. Co je hloupější, když to vypípnou po tom slově, nebo před ním? No, podle mě asi obojí, když to je tak jako tak slyšet. Ale on to bylo takhle píp a pak mrtko. Jako start a odstartujeme to, to řekněte. Ježiš, co je toho za krámy? Já jakmile vidím několik kabelů a drátů, tak prostě jako šílenost. Jo, a hlavně, že se mi tady v baráku taky dali několik kabelů. To vždycky vypadá takhle. Myš, nabíječka od počítače, nabíječka od mobilu a ještě sluchátka. Všude samej kabel, protože já střílám tu hudbu prostě vlastní účely, protože jsem to nemohla dát na ten YouTube, zkrátka, zase kreteň, nebudeme se o tom bavit už. To víme, o co jde, že mi kolikrát zhatili plány ty idioti. Je, krysovaný. No, to je bracha tý holky, co si to, tý Clario, laskavě. Teď jsem přemýšlel, jestli to není Jill snad. Rozeznám. Jill od Claire. Oh, co to, kdo to? Je, milo vlku a vlk za dveřma. Nebo spíš vevnitř už. Šťastné to shledání, úplně hudba shledání. Jo, vypadá to, že tvýho bráchu nenajdeme. No jo, ty přece odejde někam, já už nevím kam pomalu, ale někam do Evropy, ne. Do Francie. Ještě počkat, nepředbíhej, ty už lezeš tady do kódu Veronika, a teď si teprve ve druhém díle, bože. Jo, není žádný důvod, aby jsme tu zůstávali díl, než je potřebný. Jo, najít přeživší a vypadnout ovoce. Shelly, co ta Shelly? Ty jsi přece na ní musela narazit, ne? Počkat. Je vůbec ve hře nějaká Shelly? Říkám, já pořádně nevím, já jenom tady... Přitom koukám do návodu a nějak to rychle to. Teda vlastně nekoukám do návodu. Já jsem si to jenom to... Prostě nějak obhlídla. Protože kdybych koukala do návodu, tak bych se zdržel. Ale má se vaskr. Se nedalo přehlínout. Vonda tady mizera s Brailem a to je jasný veskr. Promiň, jistě víme z knihy, teda vy, co jste se koukali.
že měl přece Leo narazit na Adu Wong, když hledal Claire. Ježišmarja, abych se v to nějak nezamotala. Nechme to bejt. Co se stane, to se stane a nebudeme řešit souvislost s knihou. Editem ta souvislost s tou knihou přece musí bejt, ne? A to je pravda, to sice jo. Ale... No já právě myslela, že když se právě rozdělili při té nehodě s tím tahačem, že šla nějak do toho podzemí za tou Shelly, teda do jiný budovy a v podzemí byl ten Irons. No to by asi bylo, kdybych teda hrála za Claire, ale neděje se to, poněvadž hraju za Leona. Aha, takový to, jakože jsem blbá, pak mi to dojde. Teď už mi to došlo, prostě to neděje. Ono se to dělo, ale s Claire a my jsme to neviděli, protože... Jako teď se to nějak pokonilo. No, teď se mi tady to fakt nějak seká. To ježiš. Chňapou po mně. Teď jsem ale fakt byla úplně vibe, protože jsem vůbec nevěděla, co se děje. A mě by spíš zajímalo, kde je ta Ada Wong, na tu bychom přece narazit měli, kdy na tu přece narazil Leon a ne Claire. Claire se s Adou vůbec totiž nesetká, tak na tu bychom určitě měli narazit, když hrajeme za Leona, ne? Říkám, my bychom bývali byli na tu Sherry, na Sherry nebo Shelly. To máte jedno. Prostě na dceru těch Birkinů, říkám, my bychom na ní bývali narazili. Kdybychom ovšem hráli za Claire a ne za Leona. Jo. Tak už mi to došlo. A Ada Wong ještě si musí evidentně počkat. To já na tu si my musíme počkat. To je jedno, kdo na koho si musí počkat. Říkám, musím dát, abych ten děj nějak nezmotal, abych vás tím provedla a aby jsme v pohodě nějak rozrušili další to tajemství, co se tu tady děje. Klíč, až se zablesknu. Present? Co? Jo, jo, pikolej, teda károly? No pikolej, snad vím, co jsou károly, to jsou kosočverce. Prosím jenom, když jsi měla žolíkový karty. A to by bylo tak všechno, takže nazdar, uvidíme se zase příště.